Leider kann ich noch was vor. Ich kann auch nur so ausrechnen. Also, ich will jetzt schon. Da ich doch jetzt starte. Nein, das ist nicht. Ich bin nicht die Balte von da. Ah, nicht da rein. Ja, klar. So, komm ich doch mal wieder. Ja, ich war auch schön. Aber ich kann nicht so gerne nicht mehr drauf haben. Ale jako že nevím, nevím, že ani nevím, to krásně nevím. Ale je to ještě nevím. Máš to správně, máš to poruce, je to úzký. Ne, to jsem ti chtěl říct, je to prostě úzká skřínka. To je ta prce. A jak je to tady. A tohle je odmarvý, tak to taky nemáš jurej, no. To je asi kýste. No, jdeme dál. Že ho děláme pro víc pohledu. Bez tomu. Ty krávno, kolet. Taky špice, jako z tohohle pohledu vypadá jako šílený úbor, no. Ale ne, to šílně neskladný kožel. Wow. A je pár všechno se odtěvů. Někdy záleží taky můžu nevědět. Jeden skladní těla, můžu tě vědět na díl. To je taky. Wow. Taky taky zachrání. No good. No good. Oh, that was a choice. I think that's all right. I think that's all right. That was shit a bitch. Wow. No, to je to celý čarý záměr, je to kompletní. Co tady tak? No to je pro jiné tak vypadá. Ano, to je papa to. Taky bolí. Já jsem tady soltečka. Tak jak to je to, co to tak máš, tak to bych si natrával. Krásný. Tak chtěla tam se látat.
Grazie.